What's up, vidíte u dalšího videa, dneska jsem tady opět na Mineru, což je Gamerův Minecraftový youtuberský server. Ale dneska tady máme speciální event, za mnou už můžete vidět poměrně velkou část youtuberů, se kterými se vypravíme do Endu a zároveň do End City. Ve videu bude primárně End City bude potom na streamu, ale možná to pak nějak sestříháme do takového hromadného mashupu. Já jsem ve skupince s Gamerem a s Javem, který se na mě za chvíli napojí a my se s tím podíváme, kdo tam všechno půjde. Tak jo, koho tu máme, jinak tohle je moje výbava, já vzal jsem si nějaký totemy, možná jsem si jich měl vzít víc, ale já si je můžu vzít vlastně z našeho obchodu, který jsme by the way upgradeovali, doufám, že se vám líbí, spawn teď vypadá taky trochu jinak. A tohle je náš nový obchod, já vím, přešli jsme jakoby z komplet flex emeraldového obchodu do takovýhleho poměrně vkusného designu, který dělal Popcorn. No a když se tady stoupnete, krásně zazvoní a ukáže svoji majestátnost tím, že začne svítit ze dvou beaconů, které tady jsou jenom prostě na tenhle důvod. Takže to je náš jako obchod, jinak podlaha, že jo, tady ten debris, nebo jak se to čte. Tady máme emeraldy samozřejmě, prodáváme nějaký kámen a podobné věci, dva taky za jeden dia. Ale máme tady samozřejmě sedla, knížky, redstone, totemy, jeden si ještě vezmu, obsidiany, bedny, debry a tady ty netherite ingoty s tím, že budeme mít i druhý patro, což bychom chtěli udělat jako takovou kočičí kavárnu, takže na to se opravdu těším. No, kdybyste někdy chtěli vidět, jak vypadá ten redstone, který je přímo pod touhle zemí, na to, aby to takhle hezky cinkalo a svítilo, můžete dát like na tohle video a někdy příště se to ukážeme. Tak jo, jaký tady máme youtubery? Máme tady Java, máme tady Jakuba, máme tady Gamera, Bauchič, Artix tu je, Halovec, Mori, Citron, Marvex, OK, vypadá to jako, že férová sestava. V tabu vidíte ještě všechny další, které tu nejsou. No a my bychom každou chvíli měli vyrazit, hned jak mi sem dorazí Gamer a zbytek. Kámo, mě tam odpalili tuto. Můj celý obchod je odpalený. Kde? Ne, náš redstone! Ne! Kámo, co to je? Tady máš laso, víš o tom? Tak jo, a teď už tady jsem i s ostatníma, protože i Gamer si to natáčí, spousta lidí si tady dělá video. Každopádně Gamer, doufám, že máš tady ty Eye of Ender, já jsem se nevzal žádný. Jako... Mám jich hodně, mám jich 18. Nice, to mělo stačit. Marvex jich má taky hodně. Ne, já si nevzal luk! Já mám těž luk, ber to pozitivně. Tak já mám luk, no. Já budu mlátit mečem, já jsem jediný člověk, víte co, já to vezmu jako výzvu, prostě jsem si zapomněl luk doma, no, tak to se může stát, tak pojď Gamere, házej, možná to bude asi na chvilku, no, tady to. Ale já bych teď zkusil prostě běžet chvíli tímhle směrem a pak to zase hodit. Jasné, bude zbytočně teraz míňat tě perly, pojďme dáme tomu 50-60 blokov rovno a potom hodíš. Přesně. Ještě. Pojď sem a někde tu, pojďme. Hele, kdo je za náma, ten nás nezajímá, OK? My tady jdeme zabít draka, tohle je seriózní práce. Všichni jedničku do komentářů, jo, já nestreamuju asi. Všichni do komentářů, kdo si pamatujete cestu do konce, OK, legendární Minecraftovou sérii, kde bylo 10 českých youtuberů, který se všichni přeřvávali a bylo to naprosto skvělý, dokázali jsme zabít draka, udělali jsme si vláček do toho endportálu a tradice prostě, tradice jsou tradice, to série z roku... Pamätáš si všetkých 10, kteří tam byli? Jo, myslím si, že ono se to měnilo, ale byl jsem tam já, byl tam Tomcat, byl tam Skrefty, byl tam Cvrček 55, Matt Mike, Dalat, DJ Matias, Starlight. Ty krásu, dobře si to pamatuješ. A ještě tam podle mě občas bejval někdo, že jsme tam jako někoho vzali. Ale tohle to byl jakoby podle mě ten hlavní line-up. Teď doufám, že jsem na někoho nezapomněl. to bylo nepříjemný, ale jo, to byla jako OG série, no, na kterou všichni rádi vzpomínají, i když jsme tam všichni hrozně přeřvávali a byl to hrozný bordel, no. Musíš? Ještě dáme tomu šancu?
Já bych poběžel ještě tak 100 bloků a pak bych to... A lupni to, Gamere, lupni tam jedno jen oko. Já mám tušáka, že sa... No presne, dívaj! Kam to letělo? Tu, za mňou. Tady. Naspět, za směrem. Mňou. No to není naspět, to bude možná tady v tý... Takto, trošku. Kejvce, ne? Někam zaletěla teď. Au. To bude tady už, to bude tady v tý hoře, podle mě. Jo? To je v tej hore. V tej hore niekde. Je to tu niekde. OK, takže první pravidlo Minecraftu, vždycky kopej přímo pod sebe. Kámo, teraz všetci dobudú mať... Jak si to tu kope? To je luxus. Tak mám jít dolů postupně? Počkej, já to tady hodím. No zmizel a vůbec jsem ji neviděl. Možná jsi to mohl hodit nahoře, na té hoře. Oh, nice. Oh yes. Ahoši, mám to! Tady yes, dole! Oh yes, ok, tak musíme teďka počkat. Musíme, tady dole! Ale tam musíme, všetci dole. Musíme čekat. Jde chudák. Ne, už to čekáme, tady je to těžení v plném proudu. Já už si tady odnáším nějaký části portálu, ty bloky jsou fakt pěkný, Hoši. Mhm. Kámo, já zkusím odčat do... Já zkusím si normálně šipku skočit do toho. Doufám, že tam ta voda je, mente. Jo. Já fakt nechcem jít potom zo spawnu naspäť. Neboj. 3, 2, 1, opa! Ops. Ha? Ty krás! Co? Je to problémový? Já jsem jí odstranil a pak jsem jí tam dal a dal jsem jí tam přesně v ten moment, jak Javo spadl dolů. Kámo, to bola fakt asi sekunda, ani to nie. Ty to někdo prokop. Jsme uvnitř. Jep. Tak jo, kde to je? Jdeme hledat. Už tady ne. Jsou ty, tady ty, ty už všichni dostali ten advancement, počkej. Ne. A že teda, že kdo to skôr najde? Kto prvý najde portál? Okej. Okay. Počkej, ale mali by sme chodit my spolu asi. O, creeper, kámo, ne. Creeper, umoril. A proč mám pocit, že teď Arctic zemře? No snad už nikdo. No to jo, teď už nečekáme. Kdo umře vlastní smrtí, jeho problém samozřejmě. Hele, proč otvíráte ty dveře, když je můžete takhle vytěžit? No, tak já nevím, jsme slušný. Tady už si všichni berou knihovny, že jako... To nejsem já. To se hodí, všichni si berou knihovny, to nás nezajímá. My hledáme portál. Hledáme portál, já se hrozně snažím, aby jsme co nejdřív ten portál našli. Rozhodně neberu knihovny žádný, nikdo nebere knihovny, nikdo. Já potvrzujem, že gamer nebere knihovny. Nemůže to být patro pod náma. Nahoře žádný nejsou. Hoši, vy tam fakt berete knihovny? Ne, to bych si nedovolil. Já chcem čítať po večero. Jebo chceš 43? A, tady je místnost? Já mám. A! Pojď, bouchni. Dobrý. Wow. To bol ment. Výbuch? To bol ment. Asi jsem to našel, Hoši. Fakt? Tady někdo ne. To je? Slepá ulička. Jako mohl by hodit perlu, viď? Ale nechce se mi úplně. Ne, já bych to nevystoval. Tuto nebude. Kámo, 12 youtuberů tyho hledá ten portál a nemůže ho najít. Všichni tady svítíme jako čelušky. Jo no, akorát já nemám torčky, takže tady všude je hrozná tma. Ty, ne, jak se říká těm, co svítí, jak jim svítí zadek? Světlušky. Jo, no. Včelušky. Včelušky, ale až teď ti to došlo. Jo, úplně, že co? Ne, tady to nebude. O, moment. Kámo, yes. Yes, ne. Jo? Moment. Jo? Chci být první. Jo? Tady to někde bude? Není to slepý náhodou. Počkej, ale toto nikdo není. Tu tady dolů! Tady to mám, musí být! Máme to! Jsem tu první! Kde to je, hoši? Já tam nejsem! To. Máme to! Já vás nevidím. 1500 428 minus 528. 1500? Napsal jsem jim to teďka. Otorčikuj, ak máš torče. 1500, 04.
1503. OK. A to a druhý? Minus 530. Hele, hele, už lezu, už lezu, oh! No jo, no jo. Už tady jsou, už tady jsou. Už tady jsou všichni, skoro. Skoro. Hoši, už běžím. Vidíš, keby si sa men držal pri nás, tak to nájdeš. No, no samozřejmě, yes. O, jako jo. Není tady moc perel v tom. Já to tam dám, já to tam pojď. Dám. Názej to tam, já se tady vyčistím trošku inventáře. Tak jo. Ale já si tam chci dát taky jednu perlu, tady tu středovou. Huu. Tak můžeme. A jdeme! Oh yes! Oh, pozor, pozor, pozor! O ne, je nás tady moc. Postav cestu. Hele, hliněná cesta je naše cesta, ok, hoši? Dobré. Exkluzivní. Pohliněnej. Kámo. Hele. Ano. Nespadl si dolů, že ne, gamere? Dobrý den. Jo, perličko, jasný. Tady hází vajíčka, aby tady byly slepice. Tak. A na co slepice? K čemu nám to bude dobrý? No, pojďme se připravit. A asi bych to mohl už odpočítat. Já bych to odpočítal a šel bych rovnou na to. 2, 1. Teraz! Útok! Pojď, ukáž se, jako to bude padat. Však zatím si ho nikdo netrafil. Tak jo. Jo, oni si vzali pozor, lešeníčka na tady ty věci. Tak no jo. Chytrý. Ty jo, já si tady možná trochu lešení půjčím s dovolením. Děkuju. Já jsem zvědavý, že kdo první zomre. Hej, lovec dostal achievement nějaký. No, možná opravdu bude lepší zničit ty, jo, už se ničí krásně ty píkny. Já už tam běžím nahoru, ať taky přidám ruku k dílu. Asi zničíme. No, já budem Arctic první down. Ne, takhle rychle, jako on vážně. On tyčku, ne, Arctic. Arctic říkal, nevadí, že mám jenom tady tyčku nebo stick. Blázínek. No jo. Dobrý. Kolko ještě je? Lebo já jsem iba útok na pozemí. Já jsem taky útok pozemí. Že dva, jo. No. Nebo už jsou asi všechny dole? Jo, už jsou dole všechny. Jo, už se může palit. Já jsem zničil, nebo se možná napomohl tomu poslednímu. Buď to jsem se já trefil, nebo někdo jiný. To už je asi jedno, ale jdeme do toho. Já čekám na pozemní útok. Pozemní útok. Tak pojď. Pojď! Wow, one. Máš vodu? Oh, můj bože, yes! Kámo. Mě vyhodil šíleným způsobem do vzduchu. Postmortal, na kaši. Yes. Na kaši. Bacha, ty bude vyhazovat, teď někoho čapne. Mě vyhodil jako prvního, a tebe taky, ne? Jo, mě taky. Já mám naštěstí vodu, takže hádám, bych se trápil. O, na kaši dostává pecky. Kudák. Dostává hrozný pecky. No, OK, hoši, musíme ukrást vejce. Říkám vám, naše skupina krade vejce. Jo, to je správně. My jsme lidi domluvení, že já ho seberu. Že já mám... Aha, Kubo ho zabil! A je down? Je down? Yes! Ty kráso. A letí dolů. Tak pojď. XPčka! Wow. XPčka přes je. To bude sprcha. Pojď, chci tu sprchu XPček. Čo? Jedno XPčko? Cože? Co to je za XPčka? Tak to jedno XPčko padlo. OK, hoši, kdo tady má ten píst? Pojďte, já je to tady ready? Zatím, jestli bys to obestavil. Pojď, gamere, je to ready. Je to ready. Čekám tu na tebe. Šopni ho sem. Picni ho, zmáčkni ho a jdeme. Pojď, sem dej píst, bum bum bum, lever, zmáčk, je. Yeah. Tamhle dole, tady dole, gamere, tady dole. Já jsem ho posunul, gamere, tady. Aha. Pojď, dej ho tam. Počkej, takhle. Tak, ano, a pojď, historický okamžik. Piu! Oh, yes. Nice! OK. Dračí vejce, tyjo. Ježiš, ty Endermeny jsou tak otravný. Kebre, počuji ho na ten achievement. Učím. Já si chci vzít achievement.
Ne! Vrvej si! Dej mi moje vejce! Nice! OK, další do placu, Jakube, na, tady máš. Nemá někdo bednu? Asi lepší, než Ender. S ním házet. Tak ale Ender čestku si tu můžeš hoci kedy spravit, ne? Tak. Dajte mě další. To bylo poměrně rychlý zabíjení draka, hoši. Musím říct. To je jako... Dá. To bylo slušný. Jo, a tady je ten vstup do té dimenze, která nám na kaši. Kdo odemkne Marvex. Elitry. Marvex zabil malýho na kaši. Marvex už zase? Poši, kdy vzal tu hlavu, už tak rychle. No však no, jemu padla asi z tohoto. Podle z toho draka, že? No ale má tu velkou. No, tu tak, dračí. Tak to je možný, že prostě to padá z něj, díky tomu datapeku. Jdeme hore? Hoši, chcete do NCT? Ajajaj, Artix znova zomrel. Ryb. Jdem hore. To vás hodil! Já toho Marvela. A znova. Dobrý, máme to tu, hoši. Jde se do NCT. Yes, já ještě akorát počkám na vajíčko. Woo! Oh yes, tohle je to, co jsme hledali. Ty kámo. Tak jo, jdem na to. Já mám idem ku tebe a zoberiem si nějaké enderperly od někoho. No, musím tu pozabíjat najskôr těch endermenů. Oh, tohle je to, co jsme chtěli celou tu dobu. Yes. Tohle je to, co jsme chtěli. Kámo, Elitry. Endermeni, to je peklo, tyjo. Netreba se na nich dívat. Jo no, nekoukej se na ně a oni ti nic nebudou dělat. To je prostě, nespíš vyvolávat konflikty. Tím, že se na někoho koukáš. Vyvoláváš konflikt. To je seš prostě pasivně agresivní. Oh, kde jste hoši? Oh, teď jsem fancy, ty už. A pověš mi kde, lebo jdu endermeni za mnou a já jsem dohealovaný. Jenom jsem šel jedním směrem. Asi vidím. Yes. No a já mám potom ještě i věci na portál. Takže se pak můžeme vrátit. OK. Jaký máte souřadnice teďka? Já mám 20 a minus 1225. Yes, já mám 0 a minus 1100. A vy máte 200, takže jste šli rovně, ne? Ano. Vy tady jste těžili? Jo, trošku jsem těžil. Já už jsem tady, já se tady přehazuju perlama na další ostrovy. Já mám iba dvě perly, ale... Ajajaj. Ajajaj, hoši. A tady jsme všichni tři, tak jdeme hledat. Jo. Mente, stačí, yes. Když se ani nebudeš koukat, jo, bych ti chtěl říct. A já chci zabíjet. Potřeba perly. Jo. Vyhledáváš problémy. Ale ne, já chci jenom perly, Gabre, jak se jinak budem dostávat dál a dál? To je pravda. To je pravda. Bude se ti chcet stavať? No. Cestičky? Mně nie. Mně nie. Mně nie. Whee. No, som zvedal, že kdo najde prvú loď. Prvý loď. To je dobrá otázka. Dobrá, Gamere, já se od vás asi pomalu odpojím, já si dám maličkou pauzu a pak půjdu hledat na stream. Takže díky moc, hoši, za hru, jsem rád, že náš tým vytěžil vejce, mohli jsme se na ní sáhnout jako první a... sáhnout, ano, přesně tak. Najděte loď, hodně štěstí s hledáním lodi, já půjdu hledat na stream. Tak čau, hoši. Díky tobě taky, měj se, ahoj. Čau. No. A já už další hledání nechám až na stream, takže díky moc, že jste koukali, pokud nesledujete moje streamy, přicházíte o hodně. Možná sem hodíme nějaký malý sestřih ještě z toho, kolik eliter se nám za dnešek podaří najít. Počkej, hledám loď, ještě se mi to celý nevygenerovalo. Prosím. Jo, nice, já jsem to přehlíd, kámo. No, ono stalo, yes, loď. Nice, takže nice. Teď s tou elitrou reálně můžeme lítat docela dobře, ne, tady? A to je přímo na té lodi? OK, dobrý, půjdu tam. Kamo, nice. Hoši, já mám problém. Shulker mám. Kamo, proč letím do vzduchu? Jo. Dobrý. Už to asi vidím. Pomoc. Jo, už dobrý. Pomoc.
Mám běhat ten parkour do té věže, nebo nemám? Hele, já tam půjdu za tebou, já jenom to seberu tady z té lodi. No jestli to mám vůbec dělat, nebo nemám? Jo, to pak jo, to projdeme celý. Je tam jeden chalker. No, aha, ty už seš tu blbá, tak je jenom ten jeden chalker. Okay. No jako já už mám, dva jsem sundal už. Máš to? Nice. Máme. Každopádně tohle je pro dnešek úplně všechno. Děkuji, že jste koukali, lajkujte, komentujte a vidíme se příště. Čau.